dělení číslem 5, strana 12, cvičení 3. Přečteme si zadání. Jakým způsobem vypočítáme, kolik předmětů měla Ela? Správnou možnost označte křížkem. Než se do toho pustíme, slovní úlohy trošku procvičíme. V sobotu přišlo do divadla 45 lidí. V neděli přišlo 5krát méně lidí než v sobotu. Kolik lidí přišlo do divadla v neděli? Nechám vám chvíli rozmyslet. Tady vám ukazuju, co je důležité. Tak, krát méně, dělíme 5 a výsledek 45 děleno 5, čili v neděli přišlo do divadla kolik lidí? 9, no to nebylo moc. Emil přinesl dětem 35 lízátek. Vítek přinesl dětem o 5 lízátek méně než Emil. Kolik lízátek přinesl dětem Vítek? Chvíli počkám, abyste si to mohli rozmyslet a až budete vědět, tak mi řekněte A, B, C, D. Tak, čekám. Výborně, už slyším. Někdo o 5 méně, odčítáme. Takže Bčko, 35 minus 5 rovná se 30. Kolik lízátek přinesl dětem Vítek? Vítek přinesl 30 lízátek. K ozdobení zmrzlinových pohárů potřebuje Dana 20 borůvek. Jahod potřebuje 5krát méně než borůvek. Kolik jahod potřebuje Dana k ozdobení pohárů? Tak se do toho pusťte. Tady je to důležité. Takže za C 20 děleno 5 rovná se 4. Čili jahod potřebuje Dana 4. Jahody potřebuje 4. Kniha o zvířatech má 50 stran. Kniha o květinách má o 5 stran méně než kniha o zvířatech. Kolik stran má kniha o květinách? Znova napovím. A teď už víte, že Bčko 50 minus 5 rovná se 45, takže kniha o květinách má 45 stran. Chlapci vysadili ve školní zahradě 40 sazenic paprik. Dívky vysadili o 5 sazenic paprik méně než chlapci. Kolik sazenic paprik vysadili dívky? Tak kde máme to důležité? Opět tady. Takže která? Ačko 40 minus 5 rovná se 35. Dívky vysadili 35 sazenic paprik. Na jednom keříku dozrálo 10 rajčat, na druhém keříku dozrálo 5krát méně rajčat. Kolik rajčat dozrálo na druhém keříku? Znova napovím a vy už víte, že 10 děleno 5 rovná se 2, takže na druhém keříku dozrála 2 rajčata. Máme to dobře, máme to dobře. Zavřeme a jdeme zpátky na třetí cvičení a René měl 20 pastelek, Ela jich měla o 5 méně. O 5 méně. Musíme odčítat, 20 minus 5 rovná se 15, takže o Ele můžu tvrdit, že měla 15 pastelek. To ten zbytek zvládnete, ale já bych měl nápad, co kdybyste začali vymýšlet nějaké podobné úlohy i vy.